Jdem na pivo. Cože? Jdem na pivo, chuju. Hezky skočí pro peněženku. Čekej tu, ty pičo. Ej, zdarec. Dobrý večer. Hej, vole. Hej ho, hňupa. Sedni. Tak. Ty si useru. Ej, to byl zaser. Slyšel jsi to? Hej, ty vole. Slyšíš mě? Čum na to, 2 hodiny a nic. To je v řití. Musím si zapálit ještě jednu pak. Už došla skoro. Není to, ne? Pust nás, musím se ožrat. Nepustím tě nikam, Pust nebudeš nás, si tu pičo, ožrat, pust nás, vole. Ne, nic nebude. Jdem se ožrat, kurva, pust nás. Nikam nepůjde. Pojď do piče. Tož, máte tu nějaké problémy? Pojďte sem a všichni je vyřešíme. Ale my tam... Ej, konečně jsou pryč. Už jde, dívej se na něho. Tak, co si dáte? Pivo. 2. A ještě něco? Nic. Nic nebude. Vůbec nic, hej. To je debil. No, počkej, teďka ti flaknu potom cigaru. Máš to zmrde. Ej, co děláš? Jsi debil? Kdo skoro spálil ten buzeran? Pardon. Ej, nech ho hňupa. To je debil. Tady to máte. Nějaké bílé. Kurva, co to je za sračku? Co? Pivo mi radši dej. Prosím vás, já bych chtěl jednu tu žvíkačku s tou tetovačkou za těch 10 korun. Prosím vás. Děkuju. Ne, nic, žádný řádko. Pivo dones. Dělej. Pivo nemáme, máme jenom kofolu. Kurva. Tak já bych chtěl ty 2 kofoly. Dvakrát. Ne. Hovno, kofolu nechcu, chápeš to? Je to debil. Já jsem debil? Vy jste debil. Haha. tak jo, děkuji. 2krát, prosím. Tady, pánové, bude místo. Na. Sedni, pičo. Tak, co si dáte? Kofoly. Si půjčím. Hoši, vy nepijete nebo co? Já ne, on jo. Tož, jak je to možné, že ty nepiješ? Tož, to musí být? Tož, kurňa. Hej. Ej, hošku, si fakt bodec, že chlastáš. Co říkal? Jo, nepičá. Tak, ty máš tu. Ty máš toto. A já? Ty máš to. Co já? No. Nemám já. Co? Si děláš prdel, ne? Tu máš kofolu a... Jako folu do prdele. Tož ty si děláš prdel ze mě, ne? A i vy si děláte prdel. kofoly, ne? Kurva. Tož, pičo, kde to mám? Božku, Si děláš klid. prdel, ne? Nedělej Ticho. tady. Co tady po mě bekáš? No, bož nedělej. Kurva. Oni mají a ne? Tady, Tož ale. to je to za bordel tady. Pane, já se tu nenechám ojebávat. Uklidněte se. Klidni se, ochu červené. Klidni se. Červené, držu. Ej, kurva. Co? Co tady Pane, držkuješ, nechte to, ty? nedrží. Hajzle. Co jako? Co To je dělej? debil úplný. Ty, víme, to je debil, ne? Že je debil, no. Tam vole, ej. A nic. No vidíš, to čumíš na mě. No a dívej, já tady nemám ani No, ale kofolu tak. vyjebanou, vole. Klidněte se, hoši, klidněte se tady vedle nás. Co? Jak klidnit? Co klidnit, vole? Nic nebude tam. Vole, jdi do Kurva, prdele. boušu, drž hubu. Nebudu držet Povídám. hubu, jako. Tady, hej, černý. Tady. Hoši, jako. Jak jsem ti My Vy jsme máte- v klidu, my jsme v klidu, my naposled. máme kofolu, my jsme radí. Co? Já jsem nějaký chuj? Já se tu nenechám někým omrdávat. Ty si myslíš, že já jsem nějaký chuj? Nebo co? Ty. No řekni mu, kdo jsou. To je bohuž, no to je pen debil, pičo, vykuřený, vole, jak mrtká, vole, jak tomu ještě ožral lidi, ten, jo? Piče je to. Je to úplně debil, vidíte, pičo. No, musíte jsem to debil, pochopit. dívej, jsem debil. Co? Co? Já jsem Jsi debil. debil, no, máš pravdu. Nejsem debil, vole. Já jsem nějaký chuj.
Vy jste chuj, pane! Běžte si klidně do prdele, běžte do jiné restaurace! On je píča, no, jo, přesně tak. Já tu nikomu nebudu dělat poskoka! Já můžu jít kdykoliv pryč, mě tu nic nedrží! Ty myslíš, že já jsem nějaký debil nebo co furt? Už necháš moc daleko. Tak já, na vás je to daleko, tak já odejdu, no. Já půjdu. Já jsem klidně třísknu a půjdu, protože vy jste hňup, pane, vy jste hňup. No, kurva, to ždí, ne? Už mě tady nese do píče. Tak já mám jít? Já končím! Já bych se to na to mohl vysrat. Budu hospody. Tak já už jdu do prdele. Já odcházím. Já už jedu. Už mě to nevidíte. Konečně, kurva. Tak byl nějaký buzerán, se dívej ty, to sako červené, pičo. No, tež jsem si to myslel.